týchto dňoch denník SME oslavuje 30 rokov a pri tejto príležitosti máme pre vás, našich čitateľov a čitateľky, darček. Až do 18. januára si môžete zakúpiť digitálne predplatné SME.sk s 50% zľavou, a to za 30 eur na jeden rok. Stačí ísť na sme.sk/narodeniny. Kúpou nášho narodeninového predplatného podporíte našu tvorbu redakcie aj vrátane podcastov. Ďakujeme ešte raz. sme.sk/narodeniny. Česko si volí prezidenta. Po prvom kole je jasné, že to bude muž a že bol pred rokom 89 v komunistickej strane. Kto bude český prezident? Generál Petr Pavel alebo expremiér Andrej Babiš? Je pondelok, 16. januára, meniny má Kristína a bude dnes zamračené, na väčšine územia dážď alebo sneženie od 1 do 6 stupňov. Vítajte pri Dobrom ráne. V dennom podcaste denníka SME moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. Poďme na krátky prehľad správ. Sobotnejší ruský útok na obytný dom v Dnipre pripravil o život najmenej 20 ľudí. Minimálne 73, vrátane 14 detí, utrpelo zranenia. Viac ako 40 ich skončilo v nemocnici. Obytný dom zasiahla raketa H-22, vybavená bezmála tonovou bojovou hlavicou a odpálená bola z ruského bombardéra, uviedol v televízii hovorca ukrajinského letectva Jurij Ihnať. Rozchod s Igorom Matovičom vidí Eduard Heger podobne ako líder Oľano na 70 až 80%, povedal to pre televíziu Markíza. Dočasne poverený premiér tvrdí, že je vysoko pravdepodobné, že sa ich cesty rozídu. Diskutujú o tom v rámci hnutia Oľano. Britský premiér Rishi Sunak potvrdil zámer dodať Ukrajine moderné tanky Challenger 2. V telefonáte to oznámil aj ukrajinskému prezidentovi Volodymyrovi Zelenskému. V Číne zomrelo od 8. decembra na COVID 60 tisíc ľudí. Informovala o tom agentúra Reuters. Čínske úrady čelia kritike, že nedostatočne informujú o vlne nákazy, ktorá sa krajinou šíri. Je možné, že obetí je viac, keďže ďalší ľudia mohli chorobe podľahnúť doma. Viac takýchto správ nájdete na sme.sk. Pôvodne to vyzeralo, že aj Česko by mohlo mať svoju Čaputovú. Danuša Nerudová však nedokázala využiť moment spred dvoch mesiacov a druhé kolo prezidentských volieb v Česku vyhral generál Petr Pavel. V tesnom závese za ním expremiér Andrej Babiš. Je aj v Česku rozdelená spoločnosť? Bude dva týždne Česko sledovať špinavú kampaň? A uveria voliči absurdnému útoku Babiša na Petra Pavla, že je komunista, keď je Babiš sám evidovaný ako agent EŠTB? Spýtam sa komentátora Seznam správ Jindřicha Šídla. Nezapomínejme na to, že tady máme človeka, ktorý vlastní mediálne domy, politickou stranu, poslance, a teď by chtěl vlastniť i Lány a Pražský hrad. A to zlo musíme společně porazit. Já bych chtěla pogratulovat demokratickému vítězi, což je Petr Pavel. Jindřichu, čo jsme se včera dozvěděli o České republice? Nic moc nového, protože já si myslím, že takové to přirozené rozdělení České republiky politické, socioekonomické, které jsme poprvé viděli v roce 1996, tedy volebně, takže trvá. Některá překvapení tam jsou samozřejmě, především to, jak dokázali ti dva hlavní kandidáti v podstatě zlikvidovat konkurenci a stáhnout ty všechny hlasy na sebe, protože to jsou čísla, která pro to první kolo jako nemají obdobu. Myslím, že jsou dokonce v obou případech lepší než Miloš Zeman, když obhajoval v roce 2018. Petr Pavel získal 35,40% hlasov, expremiér Babiš získal 34,99%. Pak jsme se taky dozvěděli, že Češi mají rádi přímou volbu. Na voľbách sa zúčastnilo 68% voličov, víťazí prvého. Ačkoliv sa tady často objevují úvahy politiků a politologů a novinářů, že přímá volba je něco, co v podstatě zničilo českou ústavu a český politický systém a něco na těch námitkách je, tak Češi chodí k přímé volbě čím dál víc, protože včera byla nejvyšší volební účast v celostátním typu voleb od roku 1998, upozorňuji. 68% je skutečně hodně, je to víc než
druhé kolo v roce 2018, kdy Miloš Zeman dokázal mobilizovat neuvěřitelné množství voličů, díky tomu vyhrál a to ta účast byla 66. Já jsem zvědavý, jak to bude v druhém kole ještě. Já bych tam tak vysokou účast nečekal, ale uvidíme. Takže jsme se dozvěděli v zásadě tyhle věci a teď si myslím, že se o České republice a o jejich voličích a o jejich ochotě naslouchat nebo nenaslouchat jistému druhu kampaně dozvíme ještě víc. Především je potřeba říct, že to druhé kolo bude, tak jak se dlouhodobě říká, úplně jinou disciplínou než to první. A to, o co půjde ve druhém kole, je střet dvou světů. Je treba povedať, že Česko má trochu kratšiu históriu priamej voľby prezidenta oproti Slovensku. Vy ste si to teda uzákonili v 2012 a naozaj to vyzerá, že občanom sa to páči. Hneď vo volebnú noc sme videli starého dobrého Andreja Babiša, alebo teda dobrého, to je asi silné slovo, a tvrdil pôvodne, že bude nekonfliktný, že bude iný, mierny, prezidentský, a v ten volebný večer rovno zaútočil na Petra Pavla, prirovnal ho k rozviedčíkovi Putinovi, ktorý vítal ruské vojska v 68. Bude to špinavá, tvrdá kampaň? Absolutně. Absolutně. Já o tom vůbec nepochybuji. Myslím, že to byl začátek. Andrej Babiš, já jsme si chvíli říkali jako novináři, jestli vlastně Andrej Babiš nepodnehnul nějakým emocím na té tiskové konferenci. A pak on to opakoval ještě několikrát a teď během těch dopoledních nebo dnešních nedělních tradičních debat v českých médiích to opakují i jeho nejbližší spolupracovníci, takže to bude součást té taktiky. Myslím, že to nebude jediné, co on bude hrát, a myslím si, že to bude, když jste vzpomínal na to, že my máme kratší historii jaksi té přímé volby, tak hned ta první v roce 2013, to druhé kolo mezi Milošem Zemanem a Karlem Schwarzenbergem bylo mimořádně tvrdé, zejména ze strany Miloše Zemana. Tam on se nebál vytáhnout úplně cokoliv, to měl člověk pocit, že už zase stojí na hranicích sudečtí Němci a jdou si zpátky pro své chalupy. A myslím si, že to, co zažijeme, že bude ještě tvrdší. Pavla, co považuji za úplně absurdní, že Praha, antikomunistická Praha, volí komunistického rozvědčíka. My víme, jak Andrej Babiš vede kampaně a že ono mu je úplně jedno, jestli to, co říká, je, není pravda. On jde jenom za tím výsledkem a myslím, že ten včerejšek už to ukázal. Toto ale někdo Babišovi uverí, keď kritizuje Petra Pavla za komunistickou milost a přitom Andrej Babiš je agent EŠTB, veď to je vlastně směšné. No, o mně není nikde moje jméno. Registrační karta, kde moje jméno, to podepsal nějaký STB, který vykazoval nějakou statistiku, tak už hlavně v České televizi si přečtěte můj status k tomu a nevytrhujte to z kontextu. Nemá to teda len za cieľ vlastně znechutiť například voličov Danuše Nerudovej a dalších, aby teda neprišli hodiť to v druhom kole někomu jinému? Je to přesně tak, jak říkáte. Je to přesně tak, jak říkáte. Ano, je to směšné. Andrej Babiš vzhledem ke své minulosti. Já myslím, že tak během týdne se z něj ještě stane jako disident a příslušník třetího odboje proti komunismu, ale je to tak, jak říkáte. Je to jednak na voliče Danuše Nerudové. Ono jich vlastně zbylo tím, jak se ty hlasy přesunuly k Petru Pavlovi, míň, než se předpokládalo, nebo než ona asi sama čekala. A je to taky samozřejmě třeba na konzervativní voliče Pavla Fischera, který přece jenom jako nějakou silou hlasů, byť mnohem nižší, než si myslel, disponuje. Takže ano, to je cesta Andreje Babiše na hrad, vede přes to, že dokáže znechutit a demobilizovat voliče, možná částečně i Petra Pavla, i když ti si vypadají dost rozhodnutě, ale zejména ty voliče, kteří mají Andrej Babišovi, omlouvám se Petru Pavlovi, pomoci ze strany těch kandidátů, kteří vypadli. Takže ta taktika je, myslím, úplně jasná. Nebude to jediný bod, na který Andrej Babiš bude útočit. My už máme představu i dalších věcí, které bude spojovat s Petrem Pavlem, ale včera to odstartovalo právě tímhletím. A já len upozorňuji, jak pan Pavel stále upozorňoval, že my něco uděláme, no my neděláme nic. Já nejsem cvičený rozvědčík. Mě na to netrénovali. Jako, nebyl nikdy rozvědčík. Jo? Nás, STB, terorizovala. On tam naznačil počas tej volebnej noci aj nejakú konšpiráciu, ktorá sa na neho chystá. Hovoril teda, že sa vraj majú chystať články, že keď ešte pred 89. bol vlastne nejaký obchodný ataše v Maroku, ak to hovorím správne, že mal pracovať aj pre KGB. To je niečo úplne vymyslené, alebo
Naozaj sú nejaké takéto indície jeho kariéry pred 89., ktorá bola naozaj nezvyčajná. On naozaj testoval po celom svete. Čo si z toho má zobrať volič? Teda bol Andrej Babiš spolupracovníkom KGB a pripravuje sa na palbu aj v tomto zmysle? Dobrý deň, pane predsedo. Ja bych sa vás potreboval zeptat, jestli môžete rozvést tú kauzu KGB Maroko, o co sa jedná, co sa na vás má chystat, odkud to prišlo. Vy ste s tým prišiel, prosím. Jedná se o totálny nesmysl, tak to samozřejmě jsme dostali takovou informací a je to totálny blábol. Já o tom nic nevím a rozhodně bych to nedokázal říci nebo napsat, protože bych to neuměl dokázat. No, předlistoporová historie, on byl vlastně zaměstnancem podniku zahraničního obchodu Petrimex v Maroku. Myslím, že se z toho stane emigrace, teď jako během několika dní, že ve skutečnosti tam emigroval. Tak on tam byl na konci 80. let, jeho minulost je v tomhle velmi nejasná. Mimochodem, vy jste říkala, že on je vlastně stále agentem státní bezpečnosti, spolupracovníkem uznaným. Je to tak, po rozhodnutí Slovenského ústavního soudu. On to mimochodem jako velmi razantně odmítá, říká, že se bude soudit. Soudí se spoustu let, zatím mu to a říká, že dvakrát vyhrál u těch obecných soudů, to je pravda, nicméně ten výsledek platí. Ta jeho minulost zůstává velmi nejasná, mimochodem, že svazek Andreje Babiše neexistuje, jako přímo Andreje Babiše, takže my nevíme přesně, co to je. Nicméně je to v podstatě dost zábavné, když zrovna Andrej Babiš, o němž víme, jakým způsobem vede kampaně, a jak se nebojí vlastně udeřit pod pás, na solár, kamkoliv, takže si stěžuje, že se stane obětí konspirace. Jestli on spolupracoval s KGB, o tom já nevím, jak říkám, nedokázal bych to potvrdit, ale je pravda, že v životě Andreje Babiše je ještě spousta bílých míst, které se týkají třeba i okamžiků po roce 89 nebo klíčových momentů jeho života, začátku jeho podnikání s Agrofertem, kdy mu na něj půjčili jeho švýcarští spolužáci, to je moje oblíbená historka, ale o KGB já nic nevím. Já se vás ale potřebuji zeptat, protože vy jste přišel s tím, že se má objevit nějaké kompro na vás, ano, týkající já se... No, já to říkám stejně, jak to říkal pan Pavel, to nenastalo, no tak když to nenastane, tak to bude skvělá zpráva. Bude zaujímavé sledovať v druhom kole, či sa nestane to, čo sa stalo aj na Slovensku, keď kandidoval Robert Fico proti Andrejovi Kiskovi a tak prepálil tú antikampaň proti Andrejovi Kiskovi, že nakoniec mu to vlastne tak trochu vyhral. Tam bola scientológia, všelijaké absurdné kauzy. Sama som zvedavá. Poďme ale ešte k tej Danuši Nerudovej, keď už ju vlastne spomíname. Prečo Jindřichu ona neúspela? Mala v prieskumoch 20% a viac. V poslednej debate na Nové bola naozaj dobrá. Zabrala v tom finiši zo všetkých troch kandidátov najviac. Česko zatiaľ nemalo ani premiérku na rozdiel od Slovenska, ani prezidentku na rozdiel od Slovenska. Tak nie je to tak, že sa jej prosto nepodarilo zlomiť tú tradičnú patriarchálnu spoločnosť? Já bych to takhle neřekl. Já jsem už několikrát po vyhlášení těch výsledků a i vzhledem k tomu, jakým velmi důstojným způsobem dokázala Danuše Nerudová přijmout svou porážku, říkal, že tentokrát se to ještě nestane, ale máte pravdu. A jak si ta poptávka Čechů po ženě v jedné z nejvyšších funkcí je silná. Jo, vychází ze všech průzkumů. Pokud se to někdy v nejbližší době stane, tak Danuše Nerudová na tom bude mít jako velkou zásluhu. Nicméně, já myslím, že to s patriarchální společností a s genderem nemá nic společného. Ona prostě v jednu chvíli ta kampaň udělala zásadní chybu. Myslím, že na to nebyla připravená, jako kdyby tak trochu jako žila svůj disco příběh a sen o té první české prezidence a zapomněla si kejt záda. A zatímco Petr Pavel nejhorší okamžiky zažíval tak někdy na přelomu října a listopadu, kdy se objevovali ti jeho spolužáci, kteří vyprávěli, jak se generál Pavel kdysi chystal. Já taky už říkám generál Pavel, on má pořád ještě křestní jméno, bych rád upozornil Petr Pavel a to se mu, myslím, povedlo dost marketingově. Tak když se objevovali ti jeho spolužáci, vyprávěli, jak se s Petrem Pavlem učili špionit, tak tehdy šla čísla Danuše Nerudové nahoru. Nicméně i tím se ona stala jako přirozeným terčem zájmu, případně diskreditačních kampaní. Nicméně o těch problémech na Mendelově univerzitě se vědělo už opravdu delší čas a ona to nebyla schopná vysvětlit. A já, mně to přijde, že ona prostě v tu chvíli se ta kampaň vydala jako by na cestu dolů, jako když si sednete na skluzavku a jedete a nedokážete to zastavit. A to se jí, myslím, stalo. A ta čísla opravdu významně padala. Ona podle mě už tenhle týden, my máme 3 dny moratorium na zveřejňování výsledků průzkumu v Česku. Myslím, že na Slovensku je delší, pokud se nemýlím. Dvě týdny. Tak a my vždycky stoupíme do té tmy, ale myslím si, že já jsem v té době slyšel, že ta čísla padají hrozně. Já jsem typoval, že bude mít 18% nakonec. Měla ještě méně a ona to věděla, takže se na ten okamžik toho přiznání porážky byla schopná připravit. A mně se vlastně
na té řeči líbilo to, že ona dokázala si na nic nestěžovat. Ona prostě do toho neříkala, já jsem prohrála, protože jsem žena, nebo já jsem prohrála proto, a česká společnost na to není připravena, já jsem prohrála proto, že proti mě byla vedena neférová kampaň. To tam vůbec nezaznělo. Ona prostě poděkovala, řekla, že poděkovala svým příznivcům, týmu, řekla, že dosáhli velkého úspěchu a že podporuje Petra Pavla. Tečka. Jo, myslím si, že to byl jako téměř státnický výkon od ní a nebylo to pro ní nepochybně lehké. Tak já vám, milí přátelé, hrozně moc děkuju. Vám všem. Já jsem až zaskočena tou podporou, kterou jsem za rok a půl od vás pozbírala. Je neuvěřitelné, jakou vlnu jsme v České republice vzedmuli. Vlnu, která stojí za obyčejnou holkou, která nikdy nebyla v politice, ale jen... Ale byl to jako zajímavý pokus a je potřeba říct, že vlastně, víte co, ono Danuši Nerudovou ještě před rokem téměř nikdo neznal. Jo? Jako rektorku menší brněnské univerzity při vší úctě, jako profesorku ekonomie, znalo strašně málo lidí. Takže to, že ona hrála takhle důležitou roli v té kampani, tak vlastně je jako velice solidní výsledek. A ona ještě bude hrát důležitou roli. Jde o to, a to jsme trochu mluvili, jestli její voliči, zejména ti mladší, půjdou volit v druhém kole Petra Pavla. Já jsem totiž měl zajímavý zážitek, já jsem se o tom bavil se svými studenty na Fakultě sociálních věd, což byly jako přirození voliči Danuše Nerudové, by se dalo říct. A oni mi to i říkali, univerzitní prostředí, akademická debata. A tehdy mě došlo, že ta představa mojí generace, no, nebo jako všeobecná představa, že to vlastně byl souboj na jedné straně Nerudová nebo Pavel proti Babišovi, pro spoustu mladých může být Nerudová proti jednomu z dvojice šedivých bývalých komunistů Babiš nebo Pavel. Jo. Že to tak prostě jako generačně může být. A teď jde o to, ona vyzvala, a myslím, že ještě vyzve své voliče jednou, aby volili Petra Pavla, což by v tu chvíli pro Petra Pavla byla téměř jistota, kdyby přišli v opravdu hojném počtu, tak by to byl jako velmi významný krok směrem k hradu. Otázka, jestli oni ji případně poslechnou a jestli to zklamání, protože ona skutečně dokázala v části zejména mladších lidí vyvolat jako velké naděje. Ona mluvila o těch jako správných úvozovkách věcech. To, že by mohla být skutečně první prezidentkou v téhle jako skutečně jako all male society, česká politika je prostě jako, jak to říct, jako pánský klub významně. Tak to v nich vybudilo jako velké nadšení z té možnosti a to zklamání bude hrát velkou roli při jejich rozhodování, jestli jít do toho druhého kola. Vzhledem k tomu, že jsem jako žena poprvé došla až takto daleko, že se dneska otevřely dveře, pootevřely se dalším, kteří půjdou za mnou a já jsem za to neskutečně ráda a vy všichni, kteří jste mě... Vo finiši sa Petr Pavel snažil ešte nabrať niektorých z tých mladých voličov tým, že začal hovoriť, že skúsil už aj marihuanu v živote a rozprával také všelijaké svoje huncúctva z mladosti. Ale existuje, Jindřichu, šanca, že toto by vyhral Andrej Babiš? Lebo ak dáme dokopy teda voličov, ktorí podporovali iných kandidátov a nebudú voliť Andreja Babiša zrejme, tak skôr to vyzerá na debakel pre Andreja Babiša. Kde by on ešte mohol získať voličov? Nie je toto, čo dosiahol v prvom kole, vlastne jeho strop? Víte, ja vám řeknu skúsenosť z roku 2018. Jo. V roce 2018, když se sečetli hlasy kandidátů, kteří kandidovali s jasně vymezeným programem proti Miloši Zemanovi, tak to bylo přes 3 miliony hlasů. Jo, zatímco Miloš Zeman vypadalo, že nemá kde brát. Ty hlasy těch kandidátů Michala Horáčka, Marka Hilšera, Pavla Fischera, který se zúčastnili mimochodem ti dva poslední i této volby, i Mirka Topolánka, měly stačit na jasné vítězství Jiřího Drahoše. Ale nestalo se to. Nestalo se to. Jiří Drahoš nakonec získal jenom 2 miliony 700 tisíc hlasů. Zatímco Miloš Zeman dokázal do toho druhého kola zmobilizovat obrovské množství voličů, zvednout volební účast a vyhrát o 150 tisíc hlasů. Takže minimálně od té doby my víme exaktně docela, máme to oskoušeno, že se ty hlasy prostě nedají sčítat. Ano, letos to vypadá trochu jinak. Letos je Petr Pavel v jiné pozici. Myslím, že je ve výhodnější pozici, proto taky je v tuhle chvíli favoritem té volby, ale rozhodně to není nic jistého. Protože já myslím, že ke zvolení českým prezidentem potřebujete podle těch zkušeností, co máme, 2 miliony 600, spíš 700 tisíc hlasů, abyste vyhrál. A Petr Pavel zatím má 2 miliony. No, a bude muset stejně jako Andrej Babiš. Takže jako vlastně ten souboj o to, kdo se tam dostane a kde je sebere, ty hlasy je otevřený. Ano, Andrej Babiš to má těžší. Ale dojem, že je hotovo, jak by tomu třeba naznačovali sázkové kurzy, které jednoznačně favorizují Petra Pavla, tak ten je podle mě předčasný. Co jsou nejsilnější stránky Andreja Babiša a Petra Pavla? Petr Pavel vlastně uhrál tu kampaň na to, že moc nemluvil a vypadal jako kliďas, který prostě té veřejnosti říkal, a to bylo jeho heslo, k
klid, to zvládneme. Hlavně v klidu. On, jak je bývalý voják, tak on má velkou sebedisciplínu, on se nenechá třeba vyvést z míry. On se nenechal v těch debatách Andrejem Babišem ani v té kampani vyvést z míry téměř ničím. To je, myslím, jako jeho silná stránka. Já jsem se vás chtěl, pane Pavle, zeptat na to, z těch debat, když jsem si pouštěl stopky, tak jste většinou odpovídal do minuty během těch televizních debat. Byla to nějaká taktika, nebo zkrátka všechno, co chcete říct, jste schopný říct v jedné minutě? A změníte nějak tenhle ten přístup směrem k nějakému košetějšímu vyjadřování třeba těch dalších debat? Děkuju. No, to bylo spíš tak, že mě Markéta při nácviku těch debat nutila, abych mluvil déle, takže já jsem rád, že jsem se dostal aspoň k té minutě. Andrej Babiš může samozřejmě sázet na svůj jako velmi silný marketingový tým. Nicméně i ten tým Petra Pavla, vedený slovenským stratégem Michalem Repou, je jako velmi silný, velmi, velmi zkušený, takže tam jako to je fakt souboj těžkých vah. Ale Andrej Babiš to bude hrát a už to slyšíme. On je zkušený, je ekonom, zná půlku nebo téměř všechny státníky světa, s čím souvisí jedna věc, kterou v té kampani nepochybně uslyšíme, a uslyšíme ji hodně, že on je člověk, který by mohl dokázat zařídit mír na Ukrajině. No, já jsem ten mírový plán představil v televizi Nova, kde jsem řekl, kdybych byl prezident, tak ano, máme pokračovat pomoci Ukrajině, ale zároveň máme jednat o míru, to znamená výměří, musí přestat umírat lidé. Česká společnost jako je, myslím, že víc než slovenská, nakloněná na tu ukrajinskou stranu a je ochotná pomáhat. Jo. Myslím, že to, co zažilo Česko za poslední rok skutečně s tou pomocí Ukrajině a ke svém postoji, byla hvězdná hodina téhle země. Nicméně ta ochota pomáhat samozřejmě časem klesá. A volání po míru se ozývá čím dál častěji, ať už to znamená cokoliv. Já, a z toho, co jsem viděl a slyšel od těch politiků, ano, jo, Andreje Babiše, prostě on bude vykreslovat sebe jako mírotvorce, který zavolá francouzskému prezidentovi Macronovi a bude vyřízeno, bude hotovo, bude mír na světě zavládne, zatímco Petr Pavel bude, jako bude tam nebezpečí, že čeští chlapci budou posíláni na Ukrajinu a umírat. To si nedělám legraci, takhle ta kampaň bude nepochybně postavená generál, voják, válečník, váleční štváč proti mírotvorci. To bude jako další součást taktiky Andreje Babiše, protože to k tomu samozřejmě jako nahrává, i protože Petr Pavel skutečně velkou část té kampaně stavěl na tématech bezpečnosti a mezinárodní politiky. Veľká vec alebo téma sú aj debaty v Českej republike. Andrej Babiš mal stratégiu, že drží televízie aj média v šachu a odmieta chodiť do debát a vyberá si, komu dá alebo nedá rozhovory. Nie je toto z jeho strany ale taká lišiacka dobrá stratégia, lebo v tých debatách Andrej Babiš nejako extra nevyniká. Treba povedať, že keď má on nejakú tlačovku alebo prejav, je to silnejšie, ako keď sa stretne v nejakej diskusii. A bez neho sa debatovať nedá. Tak budeme teraz vidieť o 2 týždne, že opäť bude mať finálovú debatu Televízia Nová, Česká telka odstavená, Český rozhlas odstavený, Seznam odstavený. Bude to takto? Co se týká vaší debaty, bylo by dobré, kdyby ty vaši moderátoři skutečně si přečetli etický kodex České televize. Já mám špatné zkušenosti s Českou televizí. Já jsem z toho dělal i video. Pan Moravec, paní Vítovská toho času v týmu generála Pavla a tak dále. Takže uvidíme. Já určitě se debatám nebráním, ale pokud ta debata má být 2 na 1, jak to bylo vždycky zvykem u vás, tak budu o tom přemýšlet. Ano, ta taktika byla, nicméně já si myslím, že teď je v zájmu Andreje Babiše, aby se s Petrem Pavlem přímo střetnul. Že on jako to do té své útočné strategie prostě nutně potřebuje se někde sejít. Je otázka, kde to bude. Já už vím o tom, že vlastně ten čtvrtek, což bude čtvrtek 26. ledna před druhým kolem, takže tam má naplánovanou závěrečnou debatu jak Televize Nova, tak Česká televize. Petr Pavel zatím přislíbil, že půjde do České televize, ale to je jako otázka. Já si myslím, že to je věc, která by se mimochodem v těch kampaních měla do budoucna ještě jako několik dalších věcí týkajících se přímé volby jako vyřešit. Že by to prostě měly být nějaká pravidla daná ve spolupráci s těmi kampaněmi, která televize, jakou debatu, kde, že by to mohly vysílat třeba všechny televize dohromady, tak jak je to ve Spojených státech a podobně. Takže, ale myslím, že se v jedné či ve dvou debatách střetnou. A máte pravdu, Andrej Babiš v těch debatách, ale to bylo včera vidět i na té tiskové konferenci, on prostě sám sebe nakopne. On, to je vlastnost některých lidí, já to občas mám taky, on prostě vytočí sám sebe a jako začíná připomínat řeku při povodni, která prostě padá tím údolím a bere všechno.
Jo, a to není úplně věc, která možná v těch debatách může mu pomáhat. Pomáhat tak, aby si sáhnul i na ty jiné voliče než ty, které má, kteří ho za to mají rádi a kteří prostě tohleto od něj očekávají. Takže ano, a Andrej Babiš, a ještě nesmíme zapomenout na jednu věc, jako Andrej Babiš je jako významným vlastníkem médií v České republice. A to, co předváděla jeho média před tím prvním kolem, myslím, už jako občas vede k úvaze, nakolik jsou volby v České republice férové. A on samozřejmě jako de jure, on není majitelem těch médií, on je odložil do toho svého svěřenského fondu, ale všichni víme, jak to je. Takže ano, jako otázka médií a jako ochoty Andreje Babiše jít do debaty, kde bude nezávislý moderátor, který bude měřit oběma těm kandidátům stejně, je velká otázka. Já si myslím, že by se to Česko zasloužilo a že by to měla být veřejná služba, kterou prostě očekáváme od toho celého volebního procesu demokratického. Čím to je, že Česko ani 33 rokov po páde komunizmu, po nežnej revolúcii nedokáže zvoliť do takto vysokej funkcie niekoho, kto nebol v strane alebo nemá skúsenosť s komunistickou stranou? To je dobrá otázka. Jo, to je dobrá otázka. My jdeme vlastně jako pozadu. My jdeme, zatímco prvním českým prezidentem byl disident Václav Havel, druhým byl nekomunista, že Václav Klaus nikdy nebyl členem komunistické strany, pak byl 68. člověk vyhozený po roce 68 z komunistické strany Miloš Zeman a teď poprvé má to být někdo, kdo byl ještě 17. listopadu 89 členem strany. Mimochodem Andrej Babiš sám byl první předseda vlády po revoluci, který vzešel české vlády, který vzešel z voleb, nemluvím o těch úřednických, a který byl předlistopadový člen komunistické strany. Jednak si myslím, že to je jako důsledek nedůsledného nebo tak zvoleného českého vyrovnání s minulostí. A prostě další problém je, že ta společnost, ta politika neprodukuje dostatek lídrů. Ale my tady mluvíme o, a máte pravdu, o dvou šedesátnících, Andrej Babiš už je pozdní šedesátník dokonce, s komunistickou minulostí v roce 2023. To by mě před 20-30 lety nikdy nenapadlo, že se může stát v takové situaci. Na druhou stranu vezměte si, že ve Spojených státech v posledních dvou volbách proti sobě kandidovali pro změnu dva sedmdesátníci. Jo? Prostě jako kdyby se nám ten stroj na vyhledávání elit politických zadrhnul. No a v té České republice se to evidentně stalo. Takže je to, a taky proto spousta lidí, kteří chtějí volit, nebo kteří chtějí volit proti Andreji Babišovi a kteří prostě volili proti Miloši Zemanovi a kteří 10 let čekají na to, až si budou moct taky zvolit přímo svého prezidenta a kteří třeba mají pocit, že 20 let neměli svého prezidenta, protože prostě nesouhlasili s Václavem Klausem, tak je doplně zklamání a musí se velmi přemlouvat, aby Petra Pavla s jeho minulostí šli volit. Jiná věc je, že Petr Pavel tomu šel dost naproti. Ten jeho příběh služby demokratické armádě a demokratické zemi je autentický a je velmi silný. Na druhou stranu, samozřejmě vždycky si můžete položit otázku, dobře, a kdyby nebyl listopad 89, kde by skončil generál Pavel? Stejně jako Andrej Babiš. Záverečná otázka. Danuše Nerudová nazvala Andreja Babiša zlom. Tak je toto nějaká pomyselná volba mezi dobrom a zlom? Je toto nějaká volba o charaktere Česka? O charakteru Česka ano. Já to nechci vidět jako dobro a zlo. Já jsem novinář, nejsem aktivista a nejsem člen štábu Danuše Nerudové a takhle bych to nepomenoval. Já si myslím, že existuje mnohem víc důvodů, proč by Andrej Babiš neměl být prezidentem. Ale zároveň si myslím, že Česko prokázalo v minulých letech, že by ten jeho demokratický systém a instituce obstály a ustály i prezidentství Andreje Babiše. Já si myslím, že nemůže být horší prezidentství než to, co jsme teď zažili 10 let. My jsme zažili s Milošem Zemanem opravdu neuvěřitelné věci, kdy se ten člověk nás střídavě snažil prodat do Číny a do Ruska. On se stal přímým bezpečnostním rizikem pro tuto zemi. Myslím si, že Andrej Babiš přes všechny slabiny a chyby, které má, a možnou kritiku, která je milion, tak on prostě není orientován provýchodně. Andrej Babiš má naštěstí ten střed zájmu orientován směrem na západ. A byl to konec konců Andrej Babiš a jeho vláda, která vymetla tady ruskou ambasádu v roce 2021, čímž v podstatě zlikvidovala moc a význam Miloše Zemana. Takže ano, jsou to důležité volby, ale nejsou to volby mezi svobodou a otroctvím anebo demokracií a totalitou. To tak není. Česko má tak silné instituce, tak dobře postavený politický systém z 90. let, k němuž patří důvěryhodný ústavní soud. Druhá komora parlamentu, kterou Slovensko nemá, Senát, bez nějž vlastně nemůžete udělat jako zásadní změny, třeba změnit volební zákon, že by to ten systém vydržel. Ale vím, že pro spoustu lidí je ta volba prostě možná nejdůležitější v jejich životech. A to taky zařídila postava Andreje Babiše. Oni to berou jako velikánský symbol, jestli se zvlášť ještě po Zemanovi, dokáže Česko vyhnout postavě Andreje Babiše. Tak uvidíme za 14 dní.
Budeme to sledovať. Jindřich Šídlo, komentátor Seznam správ. Ďakujem. Denník SME oslavuje 30 rokov od svojho vzniku. Pri tejto príležitosti máme vo štvrtok diskusiu naživo v Martinuse na Obchodnej ulici, kde sa budem rozprávať s tromi šéfredaktormi denníka SME, bývalými Martinom M. Šimečkom a Matúšom Kostolným a súčasnou šéfkou Beatou Balogovou. O Slovensku, o spoločnosti, novinároch aj o príbehu denníka SME. Začíname o 19. Vstup je voľný, tešíme sa na vás. Nezabudnite, že dnes vychádza aj nový diel podcastu My sa vám ozveme, tentoraz o tom, aké skúsenosti na trhu práce majú ľudia s telesným handicapom. Želáme vám úspešný týždeň, do počutia opäť zajtra.